O víkendu 4. a 5. srpna se v Mariánských Lázních konalo setkání milovníků čaje a čajové kultury. Dějištěm letošního 4. ročníku Čajokrásna byl opět unikátní lázeňský park u Ferdinandova pramene. Lidi, kteří mají rádi čaj, často velice cestují. Cestují hodně rádi do Asie, ty čaje si vozí sebou a tam ochutnávají různé pokrmy a my přímo ty pokrmy jako dokážeme už na bázi našeho festivalu i sami připravovat. Na tento festival do Mariánských Lázní se již tradičně sjíždějí návštěvníci z celé České republiky. My tady máme návštěvníky přes Kadaň, Českou Lípu, Teplice, Brno je tady zastoupeno, Pražáci přijeli Plzeňáci. Akci si nenechají ujít také obyvatelé Mariánských Lázní, lázeňští hosté a milovníci čaje ze zahraničí. Samozřejmě lázeňští hosté přijdou, protože to berou jako příjemné jako rozptýlení od těch lázeňských kůr a od těch klasických festivalů. Je to prostě tohoto je unikát. Bohatý dvoudenní program nabízel různé přednášky, workshopy a ochutnávky čajů. Momentálně připravuji čaj Shui Sian, který se překládá u nás jako vodní víla a v exportu, který přichází do České republiky, je to jeden z levnějších oolongů, co jsou vlastně modrozelené čaje, něco mezi zeleným a černým čajem. Připravuju čaje japonské z prefektury Shizuoka. To je nejvýznamnější čajová oblast v Japonsku. 40% celkový produkce všech japonských čajů se odehrává v Shizuoce. Já tady mám prvotřídní čaje od firmy Yamadaen a mám tady celou škálu v podstatě všechny základní druhy všech japonských čajů, včetně těch úplně nejlepších. Setkání pod širým nebem kolem čajových misek s pokrmy rozmanitých chutí a vůní, doprovázené tajemnou hudbou, má svoji zvláštní atmosféru. Je tady možnost si nechat vyložit astrologický rozbor a od Roberta, od Davida je možno nechat se ošetřit čínskou medicínou Deep Down, ta se zabývá pohybovým ústrojím. V programu nechyběly různé koncerty a hudební vystoupení. Bude tady úžasný koncert na violu, kytarový koncert, budeme tady mít tibetské mísy. Přítomno bylo 7 čajoven a také pravá sudánská kavárna. Pamatováno bylo i na děti. Přijede Karlovarské divadlo, nádherné loutkové představení a pak tady budeme mít workshop, jeden už právě teď probíhá, tam za vámi cvičí ženy jogu. Čajový festival navíc doprovázelo příjemné letní počasí.